Dovolte mi, abych vás co nejsrdečněji přivítal jménem fotbalového klubu Přelouč a organizačního výboru letošního v pořadí již 54. ročníku celostátního žákovského turné v Kopané s mezinárodní účastí. Vítám naše sportovní přátelé ze Slovenska, kteří svojí účastí přispívají ke kvalitě našeho turnaje. První účastí za dobu konání turnaje v našem městě se představuje celek FK Mesto Prievidza. Prišli jsme se hlavně ukončit sezonu a hlavně rozlučit se s chlapcami, kteří prechádzají zo žiakov do dorastu. Našou úlohou tu je hlavně, aby si tu zahrali většinou všetci a uvidíme vlastně, až sa nám bude dariť. Dneska jsme dva zápasy vyhrali, až by to šlo ďalej, tak budeme len radi. Dovolte mi, abych při slavnostním zahájením žákovského turnaje si dovolil přivítat mezi námi paní starostku města Přelouče, bakalářku Irenu Burešovou. Možná termín konání letošního ročníku, ale určitě i celková ekonomická situace zapříčinili, že letos místo tradičních 16 družstev bude o vítězství bojovat pouze družstev 12 a letošní turnaj bude i o jeden den kratší, než bývalo tradicí v uplynulých 53 ročnících. O to větší patří poděkování vám všem, kteří se nám letos na turnaj přijali. Poděkování patří i našemu organizačnímu výboru letošního ročníku. Jehož členové ve svém volném čase věnovali přípravě turnaje mnoho času a úsilí a moc bych jim přála, aby letošní ročník turnaje proběhl pokud možno bez větších problémů a připomínek. Fotbal je krásná hra s jasnými pravidly. Jeho scénář je věcí fotbalového umění hráčů. Proto vám všem, hoši, přeji, aby se vám na hřišti dařilo, aby se dokázali předvést fair play hru a aby se vám u nás Přelouči líbilo. My účastníci 54. ročníku celostátního žákovského turné v Kopané s mezinárodní účastí přijímáme výzvu klubu Fair Play při Českém olympijském výboru a slibujeme, že svými výkony a vystupováním chceme prokázat, že si vážíme cti reprezentovat svůj oddíl. Jezdíme se pravidelně, za poslední léta jsme to dvakrát vyhráli, ještě jsme to vyhráli jednou v dřívější době. A jak to dopadne, uvidíme zítra, ještě máme tři utkání ve skupině a samozřejmě v neděli bychom chtěli hrát o ty nejvyšší příčky, když se nám to podaří.